Ember je konečně ve hře a dneska nás tady čeká nejvíc speciální opening. Pleskni tam like a jdem na to. Čau ty lidi, tady Jakub Destroy, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes to bude epický a doufám, že to bude legendární. Dámy a pánové, dnešním videu budeme otvírat mega speciální boxy, který mám ještě z doby, než byl první Brawl Pass. Pokud jste tady na Klanový, budu moc rád, když zakliknete červené tlačítko odběru, pokud ho nemáte, a zakliknete si zvoneček, je to zadarmo, je to rychlý, budu moc rád, děkuju vám moc. A na dnešní video, doufám, že si dnešní video fakt zaslouží největší raketu ever lajku. Prosím vás, hoďte to tam, protože tyhle boxy už schovávám několik měsíců a tohle bude epický video. Doufám, že legendární, jak jsem říkal, nevím, proč to říkám vždycky takhle, nicméně my už půjdeme rovnou na to, jenom bych vám chtěl ještě v rychlosti moc poděkovat za odezvu na všech videích a taky vás chci upozornit, že merch je dole v popisku, děkuju moc, že mě podporujete merchem a chystáme něco hodně novýho, hodně velkýho, hodně skvělýho, snažím se, aby to bylo zase co nejkvalitnější, buďte na to ready, bude novinka někdy v průběhu asi listopadu, už to dává do výroby a vy byste taky měli být ready, hoši, bude to hustý, nicméně jdeme. Dory. OK, dámy a pánové, máme tady sice teďka Jackinu, ale s tou nic dělat nebudem, protože když půjdeme do shopu, tak tady můžete vidět, že už je New Brawler Ember za 700 gemů, což je úplnej úlet. Kolik to je peněz v reálu? To je nějakých, ty kráso, 700. 700, tak to jako určitě nechcem, nebudu magor, že bych to tady kupoval, chci, aby jsme to otevřeli pořádně, správně, tak jak to má být, že to snad otevřeme z boxu, nechtěl bych ji kupovat, za mě je to prostě totální přestřel, chceme nám, aby nám padla z boxu, že jo, tady vezmeme ty token doublery, Stomper na Bulla by nám mohl padnout, že jo, plus tady máme i Underworld Bowa, no je tady toho strašně moc, ale co je hlavní, dámy a pánové, co je ta hlavní věc, tak když půjdeme do rewardu, tady vpravo nahoře kliknu na previous season, tak zde mám ty boxy, které jsou ready na dnešní opening. Já doufám, že všechno jede jak má, že jste ready, že tam máte ten like, prosím vás. Lupněte ho tam, ať vám z toho radost, ať se to video víc doporučuje a prostě udělá mi to fakt velkou radost. A sledujte Instagram, protože se blíží fakt obrovská soutěž. Už v nějakým následujícím videu to bude a chci, abyste o tom všichni praví fanoušci věděli a někteří z vás jste to vyhráli, protože to bude fakt velký. Dámy a pánové, myslím, že by se měli začít klasickýma boxama. Takže jdeme na to. OK. Bude nám to tady zůstávat, ano, takže prst musí mít tam na tom místě, ať náhodou neutevřu nějaký ten big box. Plesk. OK, to byl třetí už, myslím. Čtvrtý. A pátej, zatím nic, dámy a pánové, ale než budeme pokračovat, tak bych vám tady chtěl moc poděkovat všem, kteří sledujete videa a podporujete mě v tvorbě. Děkuju vám fakt opravdu moc, protože já jsem vždycky, když jsem začínal s YouTubem, jsem to dělal pro vás a vždycky to budu dělat pro vás, pokud by mě to nebavilo, nebo prostě bych to dělal kvůli něčemu jinému, tak bych s tím skončil. Moc vám děkuju a díky tomu, že sledujete a podporujete videa, že to má takový views, tak díky tomu máme i spolupráci na tomto kanálu a jednu bych vám tady chtěl v rychlosti představit a i mám právě něco pro vás. Protože vy, kteří sledujete dlouho, tak víte, že dlouhodobě spolupracuju s firmou YFood, což je plnohodnotná náhrada jídla a toto vás zasytí na 3 až 5 hodin. Má to všechny různé vitamíny, je to bez laktózy a je to prostě super. Já už jsem to zkoušel a tohle je limitovaná edice slaný karamel a plus, to je novinka, a plus tady mají další novinku a to jsou tady tyhle tyčinky, které mi poslali. Doufám, že se vám to zaostří, když to dám tady takhle. Yes, tady to je. A tady je white chocolate a druhá je crispy brownie. Tohle vás zasytí na až 2 až 3 hodiny. Já to dneska před natáčením zkoušel a měl jsem to místo snídaně a je to strašně dobrý. Strašně dobrý. Fakt musím říct, že to je mega dobrý. Čekal jsem, že to bude chutnat jak nějaký takový ty hnusný proteinový tyčinky, ale tohle je super. Je to navíc bez lepku, kdo jste alergický na lepek nebo tady právě na tu laktózu, tak všechno je úplně v chillu, což jsem, na co jsem rád. A
chutná to fakt dobře. Na konci videa ještě tu tyčinku otevřu a kousnu do ní, ať vidíte, jak vypadá. Moc bych chtěl poděkovat za sponzorování tohoto videa iFoodu. Odkazy na všechno máte dole v popisku, na všechny drinky i na ty tyčinky. A pokud zadáte kód JakubDestro10, tak máte 10% slevu. Takže pokud to chcete vyzkoušet, mrkněte na to a my jdeme pokračovat v tom nejlepším openingu, který v této sezóně, tomto updateu může být. OK, jsme zpátky a už rovnou otvírám dál. Moc vám ještě jednou všem děkuju, kteří sledujete a i děkuju iFoodu za sponzorování videa. Doufám, že využijete tu slevu, když byste to chtěli vyzkoušet. Musím říct, že je to fakt super, protože já ve dny, ve který nestíhám, tak prostě to využívám, pokud prostě v práci nestíháte, doma nestíháte, nebo třeba já prostě stříhám, tak je to úplně skvělý, že nemusím nic vařit, chystat, vezmu to a využiju toho. Dneska právě ráno jsem měl tu tyčinku a nejspíš dneska, protože pro vás stříhám teďka a točím videa každý den, doufám, že jste za to rádi, tak nejspíš si půjdu vypít ten drink místo obědu, abych mohl prostě stříhat video a dneska vám ho vydat. Takže fakt jako zápřah je to maximální teďka, ale díky téhle spolupráci je to ještě jednodušší pro mě, takže je to úplná pecka. Nicméně, už bych mohl klikat rychlejš, ať to tady trošičku naspeedujem, protože dnešní opening je pořádnej fire, jelikož už je Ember ve hře. Bylo by strašně super, kdyby nám padla z těch boxů, bylo by to nádherný, bylo by to fakt skvělý. A ježišmarja, doufám, ne, jako už jsem viděl oznámení na netu, jo, už jsem viděl oznámení na netu, že už ji spustili tady Open Brawl Boxes, aby jsme ji otevřeli, takže jo, dobrý, je tady, už tam není počet, lekl jsem se trošičku, ale už vím, že ji někteří snad mají, takže mělo by to být úplně v čilu, takže jdeme zpátky do rewardu, previous season loop a jdeme sem, jinak. Pokud někdo ještě nemáte něco otevřeného z první sezóny, tak ty boxy po skončení třetí sezóny by měly zmizet, všechny by se měly automaticky otevřít, jo, ten season 1 pas, pokud jste náhodou něco neotevřeli. Mě už se vůbec neukazuje, protože už jsem to tam otevřel všechno. Tyto boxy, co otvírám teď, tak pokud ještě někteří máte, tak by měly ještě zůstat. Měly, říkali, že prostě by mělo ještě to bejt. Ale já už nechci čekat, nechci náhodou, kdyby se mi to otevřelo automaticky a chci už to prostě společně s vámi otevřít, protože tyhle boxy tady mám několik měsíců, kdy jsme je schovávali fakt před tou první sezónou a prostě je to hustý, ne, že jsme si je takhle schovali na legendárku, snad na legendárku, kámo, bylo by to super, ale tady jsou klasický boxy, které nám zatím jenom padají coiny, protože mi nemají na koho padat powery, že jo, momentálně může tady být možná nějaký to candler nebo něco, ale jinak to prostě můžu proklikat tady takhle rychle, protože tady z těch klasických boxů nemůžeme asi očekávat nic jiného. A ten gadget na bula by tam mohl být, to by bylo super, ale jinak asi ne. Jinak lidi, určitě, pokud nejste na Discordu, tak se připojte, protože už nám bude začínat točení se členy na custom mapách z Mapmakeru a je tady gadgeta na bula, jo, je super, tohle mám taky radost, paráda. A potom, až budeme, až i určitě jedno, možná dvě, budu točit se členama a pak bych chtěl právě točit se všem, s váma všema, kteří budete i na Discordu, v určitý čas pošlu oznámení, že jdeme natáčet, takže když tam budete, tak vám přijde upozornění, na Discordu vám chodí i všechny upozornění na nový videa, na soutěže, prostě důležité informace posílám s označením vám všem, kteří tam jste, takže určitě na Discord naběhněte, je nově i Reddit, který bych chtěl točit, takže pokud děláte nějaký memes, nějaký videa, třeba i z videí právě tady těchto nebo o mě a tak, tak určitě budu moc rád, když přispějete na Reddit, potom vám dám shoutout, když to bude dobrý a právě bych chtěl z Redditu točit taky video, takže na to určitě taky koukněte a aspoň tady takhle vám prostě můžu s váma pokecat a říct víc věcí v průběhu, když tady otvíráme ty big boxy, klasický brawl, modrý boxy, samozřejmě ještě teďka, ale už z toho máme takový jakoby profitík, už nám padla ta jediná nová gadgeta, ta na tu maxku je ještě pozastavená, kdo jste neviděli minulý video, nebo nějaký minulý předtím videa, tak určitě na ně koukněte, protože jsem každý update, každý sneak peek vám teďka vydával každý den, abyste to věděli, měli ready, tak na to určitě koukněte, maxka je pozastavená, měla být taky v tomhle updateu, ta gadgeta ale ještě není, zatím jenom na toho bula, která nám padla teďka. Token nablery, poprvé, konečně, za to, jak tam bylo tolik boxů, tak jich tam moc nepadlo. Doufám, že to je fakt do náhody a že si ten Brawl Star nemyslí, že tam máme hodně těch gemů z dřívejška. Ojojoj, mě vlastně může ještě padat i nějaká Star Powerka, nice, Dyna Jump, paráda, to se mi na některý mody určitě teďka bude hodit, protože jsem to ještě neměl, takže super, tak a teďka pokračujeme dál, teď nevím, co jsem chtěl říct, já jsem chtěl něco říct, jo, doufám, že si to nemyslí, protože dřív jsme společně v jednou spolupraci kupovali hodně gemů a mám našetřený gemy na skiny, které potom budeme moc společně otvírat, jak vidíte, mám tam 2000, tak doufám, že si to nebude myslet, že hej, kup si to, nechci to kupovat, chci, aby nám to společně padlo normálně, takže pokračujeme na dalších 70
7 big boxů, kde nám... Hej, nějaká star power tam podle mě ještě být může, nějaká jedna, max 2, ne? Já nevím teď. Kámo. To by bylo strašně super. Strašně super. 3, 2, 1, BOOM! A jo, pozor, nová star power na kolet. Nová star power na kolet. Jo, tak na tu jsem třeba zapomněl, protože tu přidávali taky, že jo, ta s tím shieldem. OK. Pokračujeme dál, dámy a pánové. Tady už těch coinů padá hodně. Tady už těch coinů padá opravdu hodně. Ty krásto. A teď mě na chvilku vyskočil zvuk, ale vy byste ho měli, doufám, stále slyšet. Občas mi to tak jako zablbne, ale už dobrý. Kamo, já jsem tam viděl jedničku a strašně... Co? Ono už je to opravený, takže už dneska, včera vycházela ta bulova, takže dneska už je tam max. LOL. Dobrý, takže to nám padlo. A teď si nejsem jistý, jestli nám může ještě padnout cokoliv jiného. Já jsem tam viděl jedničku a strašně rychle jsem na to klikl. Kámo. Na Mexku gadgeta padla, na Bula gadgeta padla, na Dynamika padla Star Power, Koletu padla Star Powerka. Možná je tam ještě na 8-bita druhá. Ale jinak, kámo, už tam nemůže být snad nic. Už o ničem nevím. Možná omlouvám se. Jdem na to. 3, 2, 1. Teď! Jo, to si děláš srandu, kámo! Jo! Yes. To si... Ne! Pátá z 5 legendárek, já jsem hodil s telefonem, doufám, že se to nahrává, jenom tak lehce jsem ho položil na stůl, dobře. Kámo, nečekal jsem, že to padne tak rychle, myslel jsem si, že půjdeme ještě společně otvírat i Brawl Pass, který máme teďka našetřený. Děkuji, boží srdce, kámo, prosím vás, hoďte tam ten like. Za tohle mám strašnou radost, doufám, že padne i vám, přeju vám to, nikdy vám nepřeju to, aby vám nepadla, protože vím, že často někteří jste smutní, doufám, že vám padne taky. Kámo, tak tohle je extrém, yes, like, odběr, sleduj Instagram, protože tohle, za tohle si to zasloužíme, ne, že jsme to tak otevřeli, takže já teďka ani nemusím otvírat tady těch 58 big boxů, já je můžu ještě schovat na chvilku, protože, new, tady nám vyskočil, pozor, tady nám Brawl Stars hnedka lupnul něco místo toho, jelikož jsme si nekoupili za 700 gemů Ember, tak nám tady skočily powery, ale to my nepotřebujeme, že jo? My jsme totiž velice smart a my zde můžeme použít hezky ty powery, které tady jsou, takže můžeme úplně krásně si je vymaxovat a zvládnout to tak, že ji budeme mít na maxu jenom tady z tohohle. Tak tohle je extrémně super, že nám padla. Já mám takovou radost, tohle není možný. Dámy a pánové, jelikož už ji máme, tak si myslím, že máme i to oprávnění jít rovnou vyzkoušet, protože doteďka jsem ji nikdy sám neskoušel. A pokud chcete, dejte mi vědět dolů do komentářů, jestli další video chcete Max Power Ember na 0 pohárcích. Kámo, budeme ji určitě vyzkoušet a dejte mi vědět, jestli to mám prostě třeba hned zítra, nebo třeba až v neděli, nebo jak to uděláme. Protože tohle je hustý. Teďka máme to učko, takže to jsem se... spletl, to potom vám teďka řeknu, až to znova nabiju. Můžeme teda takhle držet, dávat damage, já teďka dávám 240, nedávám těch 336 nebo kolik tam myslím je. Když to takhle držím, tak se mi to samodobí hnedka automaticky a střílí to hnedka jak to je, což je dobrý, to je důležitý vědět, že hnedka jak se to dočítá, ono se to dočítá i v průběhu našeho střílení, tak to je OP, kámo, to je OP. Ale teďka co vám chci říct, jo, když to tady dám po někom a zapálím to, tak to dává, teďka to dávalo 500, ale mělo by to dát. OK, to chci vidět ještě jednou, já to podpalím trošku jinak, mělo by to dávat 4x700 damage, což je brutální, takže já to zapalím takhle a koukáme, jo, je to něco jako Crow, 500 a 500, takže 4x to dá takovouhle dotku, tak to je nejvíc hustý,
Ty krása, mám takovou radost, dámy a pánové, já mám takovou radost, ještě tady nemůžeme zkoušet gadgetu, protože tu vlastně nemám, ani nemám star powerku, ale tu když tak otevřeme společně až potom, jak ji dáme na max power. Já mám takovou radost. Tohle je extrém. Děkuju vám strašně moc za to, že jste sledovali tohle video. Doufám, že máte odběr i like. A my teďka poslední věc, co uděláme, tak jenom namrkneme do toho shopu. Dejte mi i vědět, jestli chcete, abych vyzkoušel Underworld Bowa, protože mám velkou radost, že nemusíme utrácet nějaký gemy a že prostě tady můžeme ty gemy použít na skiny, které bychom mohli vyzkoušet. Určitě, pokud byste se chtěli připojit do klubu, tak se jmenuje Czech Legion, tam často plno, ale když někdo odejde, tak můžete být ready i na Discordu, dávám to oznámení. Budu s váma hrát na Discordu, budu s váma hrát se členama na YouTube, kteří jste členové, o velký ceny, který jsem si pro vás připravil, takže na to taky buďte ready, pokud nemáte členství. A dámy a pánové, já z tohohle videa jsem mega nadšenej, skvělý, doufám, že máte radost taky, doufám, že se vám tohle video líbilo, snad tohle video i dotáhneme do vysokých trendů, budu moc rád, když to nazdílíte kamarádům třeba na Facebooku, když to nazdílíte na Instagramu, na Stories. A strašně moc vám všem děkuju za všechno, co pro mě děláte a doufám, že se vám to líbí ty videa, jak vám to vracím zpátky, doufám, že máte radost, buďte na sebe opatrní, stay safe, nosíte roušky, dezinfekce si dávejte a tak, buďte opatrní, buďte teďka doma, merch máte v popisku videa, těšte se na tu novinku, která velmi brzy přijde a já prostě nemám slov, mám fakt upřímnou radost, protože mě baví Brawl Stars, baví mě to točení, baví mě vaše reakce a je to moc hezký, že mě takhle podporujete a sledujete ty videa. Udělám pro vás prostě tu soutěž o ty Brawl Stars věci, co mi přišly, jak už to slibuju, velmi brzy, chtěl bych to udělat až po té velké soutěži, která bude od sponzora. Tak jen ať víte. A co jsem vám vlastně říkal, tak na konci, jsem bych zapomněl, jsem vám chtěl ukázat, teď to nemůžu otevřít, mám spocený ruce z toho točení, mám je fakt spocený, mega moc, tak dívejte se jo, takhle to vypadá, je to celkem jako velký takhle a je to celkem tlustý a je to zatraceně dobrý, fakt to chutná dobře, koukejte na to. Je to, nejde to moc vidět teďka, a už tady maskám, to jsem právě nechtěl. Tak, takhle to vypadá, je to super. Je to super, dámy a pánové. Pro dnešní video to je všechno, tohle si schovám na později, protože teďka budu obědvat ten drink, tak hodně jsem úplně přehnanej. WHA-